Ahoj, tohle je test, kdy jsem na svou šestipalcovou kvadratoptéru nainstaloval motory RacerStar BR2306 2400 kW. Levý přední motor navíc má nějaké něco s ložiskama, prostě ta osa se hodně vyglá, takže předpokládám nějaké větší možná vibrace, ale jsem zvědav, jestli to bude tak znatelné, jako když na téhle kvadratoptéře byly motory T-Motor F40 třetí verze. Takže vítá to stejně blbě jako včera s motorama T-Motor. Dneska taky docela fouká, tak jako včera tady. Jsem teda někde jinde. Takže je to pro mě zklamáním, protože jsem věřil, že to bude lítat líp. Vlastně už mě nenapadá, co bych dalšího udělal, abych to dostal do toho stavu, ve kterém to bylo